Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se to pojede závod. No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dunn. Přesně tak. Je to hodnej kluk, ale tak trochu renař a s penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se, že Mikey byl skvělou investicí. Ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralf tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sásce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morela. Myslíte, že pro něj dělá? O, tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morello ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralf se zná s hlídačem trati. V noci tam zajedeš. Káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéfe. Sáro, dones mi prosím pití, až budeš mít chvilku. Jasný. Dá ti tatík na závod volno? Děláte si legraci? Přijde mi, že balíme celý bar a bereme ho na ochozy. No jo, je rád, když mě může nechat vítězství pěkně za... Buona sera, Tommy! Allora sono cinque, sei insieme a Cio che è già dietro il balcone. Mm. Čau, Tome, čeká tě velký den, co? Už jsi ten závod někdy viděl? To přece viděl každej. Salieri si od Morella nenechá přikazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane, musí mu dát jasnou zprávu. Takže, v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle. Bobby mu končí šichta v 2:30 a ten další... Je debil. Oh, ahoj. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět.
Ty jsi Bobby? Jo, do garáže můžeme ve tvým autě. Je tam pusto. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrnknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. Tak jsme tady. Tady ji máš. Karozela C Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Škoda, že ji musíš zprasit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat. To rozhodně, když tě chytějí. Zkus si dovíz v jednom kuse, jo? Takže od Bertoneho musím být zpátky v 2:30, než nastoupí ten druhej? Jo, je to debil. Slyšel jsem. Tommy Angel. Lucas Burton. No, není to prostě nádher? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počítat. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně. Ne,
Technice, pozor! Městem projíždí vysokou rychlostí závodní vůz. Viděl to někdo? Pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Tak jsi zpátky. Díky bohu. Hotovo. Je z ní slušná rachotina. Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme velký den. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvér. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím jsi byl ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. Tak? A to jako nevolal fízli? Ne. Občas se jim prostě stačí předvíst jako blázo. Dome. Můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dunn, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome, závod odstartuje za 30 minut. Teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. Až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho... Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco v pořádku. Lichtenberg...
pokoří slavnou první zákruku. Do hajzlu! Pitomče! Máme tu první kolize. Řada závodníků se nedá jen tak. A dneska to zjevně nebude jen odrobný poděrká klasa. Co to? Von? Pitomče! Sakra! Jdeme bez zranění. Tohle je velmi těsná bitva o vedení. Závod Nomi Angelo se ujímá vedení. Souboj o první pozici je velmi vyrovnaný. Máme tu už pevně danou první trojku, nebo zatáří ještě někdo další? Vedoucí závodníci se vrhají do druhého kola. Taylor Anderson Angelo. Všichni mají šanci, protože pořád je o co hrát. Ale udrží ho do cíle. Anderson a Garcia na druhém a třetím místě. Oba čekají na chybu Angela. Nováček Tommy Angelo je stále ve vedení. Dokáže někdo dojet vedoucího Tommyho Angela? Vedoucí závodníci výjíždějí do posledního kola. To nevidět bude po všem, přátelé. Několik vozů si vytvořilo slušný náskok. Bez Lichtenberga se nyní o vedení berou tři závodníci. Máme výtečný závod. Závodníci předvádějí strhující podívanou. Angelo je stále ve vedení. Dokáže ho udržet? Konec celý závod skutečně otevřel. Každý cítí šanci na vítězství. Tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil.
Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti ho vděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz. A Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Co? Ne, ale... Možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej kluk. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdino. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Jsi rozenej závodník, Tome. Neviděl jsi někdy Paulího, Vine? Tvrdil mi, že se jde najíst, aby udržel ten chlast. Ale tak dlouhý kanolo jsem v životě neviděl. Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím opusťte prostory. Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, já jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To víš, že jo, Tome. Dík. Congratulazione, campion. Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Policie mě požádala, abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu bude trestáno zatčením. Děkuji. Ty jsi na závodech poprvé? Loni jsem to slyšela burácet až do bytu, ale přímo tady jsem ještě nikdy nebyla. Přecepněním nás začnou vyhánět. Jak se s ní potom vyladění jelo? Zkoušela mě poslat do zdi, ale já jsem to zvládnul. Neviděl jsi někdy Paulího? Byl tady, je to tak 5 minut. Přišel mi nalitej jako prase. To by odpovídalo, díky Lukasi. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky, jsi měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak jsi v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mol. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsem. Rád bych znovu požádal, aby se návštěvníci zdrželi konzumace nepovolených látek. Ať to prosím nedopadne jako loni. Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhej na něj pošle cajty. Jo, Paulího mejdana si pomalu skončil. Kráva dělá bú a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale támhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty.
To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. To se ti vážně povedlo, Tome, celý to závodění. Měl jsem pravdu. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit do Nesaliery. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Dítě sebe závodník. Všichni máme svoje... Vědeš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráníme. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě dom zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já proved za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odej domů za... Za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Tome, chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Já ti ani nevím. Domů by to bylo rozumnější. Jo. Teď se mi to líbí. Měl bys ty paničky vidět, Tome. To radši nechám na tobě, Pauli. Budeš mi muset říct, kam to sakra vlastně jedu. Ty to tam neznáš? To nevím. Je tam modrá cedule. Cože? Ty jsi mě odvezl domů? Možná to je... Dobrý nápad. Jo. Ty se asi... Sladký sny, tvrdáku. Já asi... Není mi moc dobře.